Zdravím vás, úplňáci, tady je to kanál, vítám vás u informačního videa. Ve stručnosti a na rovinu jde v podstatě o to, že Uplay se uspává. Nechceme tento kanál úplně rušit, je možný, že to někdy zase rozjedeme, napumpujeme kanál novýma videama, novýma tvářema, ale teď bohužel na to už není tolik času a hlavně po organizační stránce je to náročný. Každopádně bych vám chtěl poděkovat jménem celého Uplay za několik milníků, kterých jsme za ty 4 měsíce překonali spolu. A jeden takový asi hlavní, pro mě takový nejsilnější, je těch 7950 zhlídnutí, což je nějakých 85 na video, což je krásný na 4 měsíce na YouTube. Takže za to vám hlavně chceme poděkovat a taky samozřejmě těch 210 odběratelů, který se s náma táhli ty 4 měsíce, někteří celý 4 měsíce, někteří 2 měsíce, někteří se k nám přidali nedávno. A taky, co nás táhlo dopředu, bylo vaše hodnocení a komentování videí, protože celkem videa nazbírala 1340 lajků a nějakých 70 dislajků a obohatili jste je necelými 3000 komentáři, což jsou prostě mazácký čísla. Každopádně tyhle čísla jsou fakt jako luxusní, máme tady vedle sebe napsaný o papírku. Jo, čtu vám je, ale to je mimo. Za tyhle čísla vám chceme všichni poděkovat. Každopádně nemusíte se bát, že o nás úplně přijdete. Vlastně ty bystřejší a lidi, kteří nás víc znají, tak ví, že Větřík společně s jeho kolegou Bukem natáčí na jejich kanál Medvědí doupě. Odkaz vám dám do popisku. Bude to hned první věc, která tam na vás bude svítit. No, ale třeba pro mé fanoušky, kteří se bojí toho, že přijdou o mě, vůbec se taky nemusíte bát. Já jsem dostal od Větříka nabídku, že bych se mohl účastnit natáčení na jejich kanále, takže bych všechny Minecraftí videa a tak přesunul tam, moje budoucí videa přesunul tam. No a jinak o tomhle tom videu vlastně pořádně ani neví moji kolegové, že ho budu dělat, a ještě jednou, už jsem jim to teda říkal, ale každému z nich chci poděkovat za jejich službu. Lomister byl náš skvělý sekretariát. V podstatě se nám staral o Facebook, staral se nám o HS, staral se nám o dalších x věcí a já si myslím, že to si zaslouží uznání. Stejně jako Honza, Tomáš, vlastně Ertu se k nám chtěl přidat, s tím to teda nedopadlo. I Gofilin se k nám chtěl přidat, s tím to taky nějak nedopadlo. Ale klukům chci taky poděkovat minimálně za tu ochotu, za tu snahu, za ten zájem a za ty skvělý videa, které jsem vydali. A samozřejmě teda, aby to bylo fér, poděkuju i Markuzovi, sice se zachoval tak, jak já jsem teda očekával, ale tak, jak by se asi od člověka jeho věkové kategorie nečekalo, tak i tak mu děkuju za jeho prvotní zájem a snahu. No, a abych to dál neukecával, tak by to bylo asi z tohoto videa všechno. Já doufám, že se s váma potkám ještě na Medvědím kanále. Zrovna včera, nebo včera, pro mě je to včera v době, kdy to natáčím, respektive v sobotu, tuším, nebo v neděli odpoledne jsme tam měli už první stream společný, kde jsme vlastně byli na Basic Landu, takže doporučuju se podívat. Vlastně hráli jsme tam Zombie Apokalypsu. Jinak fanouškům z Game Teamu můžu říct, že ano, budeme dál natáčet na Game Teamu fanouškům, já nevím, z Qplaye, z SGček, prostě odevšad, odkud nás znáte, tak budeme dál natáčet na všech českých i zahraničních serverech, teda co nám dovolí tam natáčet. A ne, hele, tohle to bych mohl okecávat další hodinu. Tak já vám všem ještě jednou děkuju, že jste se stali součástí této Uplay komunity a já se na vás budu těšit na kanále Medvědím. No a to by bylo z tohoto videa, z tohoto kanálu pro zatím vše. Já se s váma loučím.